Ropa je jedním ze základních stavebních kamenů moderního světa. Bez ropy se prostě a jednoduše nemohou točit kola kapitalismu. A co se stane, když se v místech, kde se ropa těží, začne válčit? Samozřejmě ceny ropy vzrostou, jak se tomu stalo mnohokrát v minulosti. A děje se to i teď, kdy roste napětí mezi Izraelem a Iránem. Kam až může cena černého zlata vzrůst? A které tři firmy z ropného průmyslu dokáží na takové situaci vydělat? A má vůbec smysl ještě uvažovat o investici do tohoto sektoru? Tyto a další otázky si zodpovíme v dnešním videu. Krásný den, investoři! Od mikrofonu vás zabolil zdraví Krištof. Žádná informace z tohoto videa není investičním doporučením, vždy provádějte vlastní důkladnou analýzu. Blízký východ produkuje více než třetinu světové ropy a jakýkoliv konflikt v této oblasti obvykle zvyšuje nejistotu na trhu pokud by Irán zablokoval strategickou úžinu Hormus, přes kterou prochází 20% světového exportu ropy, její ceny by mohly prudce vzrůst. To by mohlo znamenat zajímavé příležitosti pro některé globální ropné hráče, zejména ty s operacemi mimo Blízký východ. Každý významný konflikt v oblasti Blízkého východu v minulosti vedl k růstu cen ropy. Stačí se podívat na ropné šoky v 70. letech nebo útoky na saudsko-arabská ropná zařízení v roce 2019, kdy ceny ropy vzrostly i o 15 během několika hodin. Tehdy, mezi koncem roku 1973 a začátkem roku 1974, se světová cena ropy téměř zčtyřnásobila poté, co Spojené státy nabídly finanční podporu Izraeli v arabsko-izraelské válce. Organizace arabských zemí vyvážejících ropu zastavila vývoz ropy do zemí včetně USA, Spojeného království, Kanady a Japonska. Mohlo by se toto opakovat? Válka v roce 1973 sice postavila Izrael proti dvěma národům produkujícím ropu, Egyptu a Sýrii, v současnosti však ale neexistuje žádný důvod se domnívat, že k tomu opět dojde. Ceny ropy by podle Goldman Sachs mohly vystřelit až o 20 dolarů za barel, pokud iránská produkce zaznamená zásah konfliktem. Americké futures na ropu ve čtvrtek vzrostly kolem 5% a v pátek ráno se opět zvýšily kvůli obavám, že by Izrael mohl zasáhnout iránský ropný průmysl v odvetě za raketový útok. Odhaduje se, že pokud bychom viděli trvalý pokles iránské produkce o 1 milion barelů denně, pak bychom příští rok viděli vrcholný nárůst cen ropy kolem 20 dolarů za barel, řekl Dan Stroiven, spoluředitel Goldman Sachs. To je za předpokladu, že ropný kartel OPEC Plus nebude reagovat zvýšením produkce jinde. Kdyby klíčoví členové OPEC Plus, jako je Saudská Arábie a Spojené Arabské Emiráty, vyrovnali část těžebních ztrát, ropné trhy by mohly zaznamenat o něco menší nárůst. Bavíme se o 10 dolarech za barel. Akcie ropných společností na tyto události reagovaly několika denními růsty. To stejné se děje i nyní, kdy se přední světoví těžaři ropy dostávají na vysoké hodnoty. Informace o konfliktu z první roky společně s férovými cenami společností, které na něm aktuálně vydělávají, mají k dispozici členové Bullios Black. Navíc mají přístup k férovým cenám u další tisícovky firem nebo portfolio trackru s dividendovým kalendářem. V komunitě už je nás přes 1500, tak se přidej i ty, ať se můžeme potkat na jednom z našich pravidelných meetupů. Chevron Corporation je jednou z největších energetických společností na světě. Dnes má své podnikání rozšířené na několika kontinentech, včetně blízkého východu, Severní Ameriky, Latinské Ameriky a Afriky. Chevron se zaměřuje nejen na těžbu a rafinaci ropy, ale také na alternativní energie a technologie na snižování emisí. Akcie firmy Proce vzrostly v roce 2021 po ruské invazi na Ukrajinu. Vrcholu dosáhly v roce 2022. Dnes se obchodují kolem 150 dolarů za jednu akci. Ještě minulý týden se ale cena za jednu akci na trhu pohybovala na 140 dolarech. Jestli je to férová cena k nákupu, se dozvíte díky férovým cenám přímo na Boliosu. Růst o 8,5% způsobil právě nově vzniklý konflikt. Protože je možné, že se zpomalí produkce ropy z tohoto regionu, Chevron se dostane k větším počtu zakázek a penězům prostřednictvím svých operací, probíhajících na jiných územích. Pokud by došlo k úplnému zastavení produkce ropy z Blízkého východu, Cena akcie by na to prudce reagovala, společně s cenou samotného černého zlata. Na druhou stranu se Chevron v této oblasti angažuje, takže úplné zastavení jeho činnosti v těchto zemích by mohlo mít i negativní dopad, a to i na ostatní firmy. Jestli k tomu může dojít, si řekneme na konci videa. British Petroleum je jednou z hlavních globálních energetických společností, která se v posledních týdnech potýká s dopady geopolitické situace, zejména v souvislosti s konfliktem mezi Izraelem a Íránem. Tento konflikt vyvolal obavy z narušení dodávek ropy, což může mít vliv na její ceny a následně na výkonnost akcí British Petroleum. Akcie společnosti nedávno zažily pokles o přibližně 14 v důsledku nižších než očekávaných výnosů za poslední čtvrtletí. Díky vlivu rostoucích cen ropy se ale akcie v minulém týdnu dostaly výše o necelých 9 V případě, že by konflikt v regionu eskaloval, cena za barelo ropy by se mohla dostat na ještě vyšší hodnoty, což by růst akcí společnosti ještě podpořilo. V příštím videu se podíváme na tři atraktivní zbrojařské akcie, a pozor, jedna z nich je pod svou férovou cenou, tak dejte zvoneček, ať vám tohle důležité video neunikne. ExxonMobil jako jedna z hlavních světových společností v ropném sektoru nemůže na dnešním seznamu chybět. Akcie z aktuálního dění efektivně těží. V návaznosti na tento konflikt dosáhly rekordních hodnot. V pondělí se akcie společnosti dostaly na historické maximum 126 dolarů za akci což bylo podpořeno růstem cen ropy na 75 dolarů za barel. Tento vývoj byl způsoben obavami z narušení dodávek ropy v důsledku konfliktu, ke kterým ale zatím nedošlo. ExxonMobil díky své globální přítomnosti a rozsáhlým těžebním aktivitám na americkém kontinentu a v Africe výrazně profituje z růstu cen ropy, což může dále podpořit jejich příjmy a akciový růst, pokud bude geopolitické napětí pokračovat. Pojďme si teď říct, kdy došlo k úplnému uzavření průtoku ropy. K úplnému zavření úžiny Hormuz, kterou prochází až 20% světové produkce ropy, došlo v roce 1972. Cena za jeden barel ropy se dostala výše o 150% a dosáhla hodnoty 140 dolarů. Tato cena byla překonána až v roce 2008. Pokud by tedy došlo k uzavření úžiny, cena ropy by na to jistě citlivě reagovala. Aktuálně tento scénář ale nehrozí. Jak na tom tyto tři akce jsou z pohledu aktuální tržní ceny? Akcie společnosti Chevron sice posílily, ale za posledního půl roku jsou níže a proto jsou nyní podle Fair Price Indexu na Boliosu nadále podhodnocené. U firmy British Petroleum pozorujeme už více než rok soustavný pokles ceny akcí. Jejich hodnota se tedy nyní nachází pod férovou cenou. I když se akcie společnosti ExxonMobil obchodují na novém absolutním maximu, jejich akcie jsou nadále podhodnocené. Tržby a zisky společnosti by měly v dalších letech nadále vzkvétat. Detaily férových cen u více než tisíce společností mají k dispozici všichni členové Bullios Black. Chcete investovat do společností, které těží ropu a vydělávat v tak na aktuálním dění ve světě? Koukněte na naše předchozí video, kde se dozvíte vše o tomto konfliktu. Investicím zdar.